pozor. Paty, to má být babičce. Paty, ale jedeme tady na křivo. Otoč bohem ten na druhou stranu zase. Hele, Maty, táta má svojí, koukej, tak já ti dám taky, koukej, takhle, co má táta. Tam Máťa, zamáváš mu. Ale. Jedeš vláčkem? Jedu jáčkem. Tak jo. A teď budou utáhat nějaký lidi, zamáváš jim tam. Tam někdo stojí. Ahoj, hele, tady udělej, ahoj, tamhle, tam. Chceš tu vodu? No, tak tady jsme rádi. A právě přijdeme k nejcennějšímu, co máme na pastvinách. A to je naše krásná pastvinská ráze. Zajímavé je v této ráze, že byla vystavěna jako poslední vytěná ráz v České republice zlomového kamene na cementovou baltu. Tato technologie. No jo, ona to tam řídí. Já to jedem, jedu o okénku. Je to tam řídí.